Dneska další videjko z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Máme tady další Tycoon, konečně od tvůrce té předpředešlý mapy, jak jsme spolu s Martinem točili, Hulka versus Ironmana, tak tentokrát tady máme to, že momentálně budeme stavět svoji vlastní banku. Každý si postavíme svoji vlastní banku a budeme od toho druhého asi nejspíš krát peníze, aby jsme nějak jako začali vydělávat. Nebo reálně nevím, jak to potom jako si máme jako to představovat. No nicméně, bude to hodně zajímavý, že s Martinem si tady říkáme, proč sakra budeme v lese. Jako, vypadá to divně. No, nevím, co to jako má znamenat, proč budeme v lese, no ale určitě budeme vydělávat hrozně velký cash a uděláme si nějakou pořádnou banku, ale to nám určitě tady všechno vysvětlí, protože tady samozřejmě máme zase tadyhle ty krásný vozejčky, do kterých za chviličku můžeme krásně nasednout a pojedeme do nějaký tý tutoriálový zóny, kde nám to všechno vysvětlí. Takže jdeme se to vrtnout, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte, že ještě bude 1000 lajků, bude to parádička a jdem na to, Martine, sedej a jdem. Jo. Jej! Jede. Ukaž, co tam teda nám vysvětlej. Yes. You will start out with one conveyor and one free dropper. You must collect money to buy new droppers, and in return, they will produce product that will give you more money. You can also upgrade your conveyors and droppers to produce and transfer product quicker. You will have to deal with bank robbers. They're gonna come in and try to steal 2/3 of the money that you have collected in your pot. Yes. You can purchase bank security guards to help defend against them, but also you can gain money by killing the other players. Jasný, prostě musíš zabíjet ty zloděje. In order to win the game, you must kill the other player while wearing your banker's wings. To get your banker's wings, you must build your building completely. The wings get generated on the top of your buildings. You must upgrade it piece by piece in order to get to the roof. Guys, don't forget to have a lovely time and please enjoy the game. Jasný. Oh, zajímavý, takže reálně prej nám tady, he, free first dropper, ano, parádička, rychle, musíme rychle mít first dropper. Už nám se vydělávají krásně goldy. Dobře, no a co tam teda bylo, že teda evidentně budou chodit na nás ti zloději, který nám budou chtít ukrát ty peníze, což teda ale reálně nevím, jako jestli nám je budou krát jakoby z toho tam, kam jako to dopadá, chápu to dobře, Martine? Myslím, že tady z té cedulky, no. Což není jako teda reálně moc dobrý, co si budem, no. Takže jsem na to osobně zvědavej, už mám stováka, rychle emerald block, paráda. Už se nám viděl. A už tady mám zloděje, kámo. Jo, počkej, já mám baseball bat. O, rychle. Zmátit, kámo. Už mi jdou krát peníze. To je převlečený SS Sandy, kámo. On mi sebral peníze. A já ho zdal. Já ho zastavil. To ne. To není moc dobré. No dobře, no, takže už to vydělává celkem docela dost peněz, abych se teda přiznal, teda musím říct, že docela to začíná být jako zajímavý. No, já si myslím, že určitě nám to potom přestane jako potom krást ty prachy už jenom kvůli tomu, že budeme mít postavený ty bolsy, to na 100%. Nebo, jestli... No ty aspoň trošku pomůžou. Určitě, no. Dobrý, taky si jdu postavit teda krásně ty bolsy. Boom. Já mám teda bílý, Martin má takový černý, nebo takový spíš šedivý. No, šedivý, no. Šedivo černý, no, jasně. Šedivo hnědý spíš. No. To přijde jako. O, počkej, jde k nám Shrek, jako vážně? Jo, jde na mě Shrek. Vážně nám jde Shrek ukrát peníze, to si děláš ze mě legraci, ne? Nice. V pohodě, ubránil jsem to. To je to nejdůležitější, já taky. Být. Aká je škoda, že nemáme jako žádný jiný zbraně, že máme fakt jenom jako takovýhle baseballovky, nic víc. Je škoda. Koukám, že Martin, ty máš trošku víc peněz, že? Možná. Co tím chceš naznačit? To dopadne, já už to vidím. Jo! Hajzl jeden, vole. Yes, tak já jdu. Počkej, co? Proč mám 6000, Martine? Počkej, co?
Jak si to nabral, vole? Já nevím. Tak ahoj, tak Martine. Tak je to zloty, vole? Hele, už mám zavřeno. Teď jsem reálně zvědavej. Jestli... No tak asi už víme, kdo vyhrál. Tak hajzl jeden, ty vole. A tak... Ne, počkej, můj si fakt otvíraj dveře! Ty za mnou reálně můžeš, kámo. Dáme odvetu. Co? Martina? No, já to věděl! Já to... To je... Takže takhle, jo. This is how we do it in Uganda. Jasně. Jasně. No dobře, no. Tak, okej. Okay. By the way, ty si tady potom můžeš koupit teda Vanguarda. Takže budeš přesně tak. Tady, můžeš tady mít nějakýho maníka, který ti prostě jednoduše bude hlídat tvoji banku. Co za mnou jdeš? Nikam, já se jdu projít, jenom já si kouknu, jaký to tady máš. Dobrý, tak já jdu zase. Ahoj. Ne, počkej, mají mi to krást! Yes! Ne! Vypadí! To jsou zmeci, mi fakt ukradli prachy, ty vole. Ale já jsem taky vaj. Kurva to... Jo! Ty jo, hej, začíná to pěkně. Začíná to lépe, než před no, tím... No pro sebe, hajzle. Začíná, počkej, počkej, máš 12 000. Kde jsi to jako sebral? Já nevím. To je špatné toto. Jinak já jsem si teda koupil teda první patro už. Že to je za 50 000, což je teda fakt jako hodně, to jako fakt na to nemám. A tam byly 3 patra, viď? Pokud se nemýlím. Asi. No, uvidíme. A Vanguard stojí 1,75 tisíc. Což je teda celkem jako částka velká, co si budem. Chceš, Martine, mi dát ještě odvetu pro tebe? Už jsi vyhrál dvakrát. Já jsem právě jako myslel pro tebe. Jako abys no, měl ještě... No počkej, teď jdou tady dobrové, takže teď asi ne. No úplně. Právě v tu chvíli jsem myslel, jako zrovna teďko, jako víš, jako... No jasný, takhle. Jako... Tak jako kdyby náhodou, víš, jako no. No to je v pohodě. Škoda. Nevadí. Okej, 18 tisíc. Hej, jak to, a ty mi přijde, že dostáváš z těch robrů víc peněz? Jakože, nevím, nebo se mi to jenom zdá, já nevím. Tak já jsem podezřivej hrozně v tomhletom. Ach jo. Zatím v pohodě. 21 táců, za 25 tisíc já koupím potom dále ten Saphir Jewel, nebo co to je. A uvidíme. Uvidíme, hej. Kolik ještě kousek. Martin si to už může koupit. Do háje. Už může mít lepší ten. Lepší dropper a už další robber. No ne, zapomeň. A navíc mě ještě pokradli vlastně předtím, takže proto já jsem vlastně měl méně peněz. Já se radši zavřu. Dobrý. Tak ukáž. Co to teda bude padat? Je to tenhle ten modrej velký kámen. Já se stejně divím, že Martin mě prostě nechce jít zabít. Já ho tam vidím, jak jim tam prostě čumí. Ach jo. OK. Za 25 000 potom se nám bude mknout tady teda Conveyor Speed Upgrade, což je fajn. A za 50 000 je pak tady Dropper Speed Upgrade. Počkejte, že nám budou padat jakoby rychlejc věci? Chápu to dobře? Asi jo. To je docela dobrá věc, podle mě. Teda, aspoň v to doufám, že to teda tak jako bude, když to háje. Ne! Ne! Chceš sran do země, kámo? Tohle už reálně není jako možný. Už mě zase okradli. Lul. Já fakt na to mám štěstí. Super. Parádička. Ach jo. No, dobrý.
Nevíš, kolik to stojí nahoře? 25 vidím něco. A 50 tisíc na upper dropper. Upper dropper, ne. Upper to, jo a jo. Upper go zapáď, no. O co, že na něj šetříš? Ne. Ne? Na ten nešetřím. A na co šetříš? Dropper speed upgrade? Takže chceš mít víc takhle prachu, jo? O tom jsou banky? Martinova banka. On je no, prostě... No. Nevím, zase mě okradli, víš, jako v pohodě. Je, mě taky. To poprvý. Poprvý? Cash by poprvý u mě, jo. Takže už jsi to koupil za pád, jo? Já půjdu asi na to hore. Já koupím tady to hore. Mhm, aha, já myslel, že to bude ale něco lepšího, ono jako nahoře ti padá jenom zase ten gold. To... není moc dobrý. Myslel jsem si, že bude padat něco jako lepšího, no. A ne jenom prostě ten začátečnický gold. Škoda. A je taky škoda, že vám to, že tady... No, koukám, že škoda, že tady nejsou takový ty upgradey, nebo víš co myslím, no upgradey. To zase přímo upgradey ne, ale... jak máš v Robloxu prostě takový ten upgrade? Taková ta lajnička, víš co myslím? Koukám, Martin tam ječko fajtí. No ječko, docela podle mě přijde, že ty robrové dávají daleko větší damage teďko, nepřijde ti to, okay? Možná. Aha, 84 tisíc, tak počkej, takže dropper speed upgrade. Snad to bude dropovat teda rychleji si peníze. Jo, dropuje. Nebo to trošičku nechápu, jak to, že to sakra padá takhle rychle. Celkem jako začínám čumět, ty peníze, Martine, jdou celkem rychle. Jako jo, no. Jakože celkem čumím, jako jak rychle. Jo, robrové, pozor. Jeden. Počkej, já se nejdřív postavám od tohohle. A je zase docela ještě fajn, že oni chodí jenom... Ajaj, Martin byl zabitej. Že chodí jenom po dvou. Zatím. Doufejme, aspoň, že tak. Doufám, že jako nebudou chodit ve více lidech. To by bylo pěkně špatný. Fajn, já mám teda 120 tisíc, já se jdu koupit asi... Jo, Vanguarda. A... Jo, hej, kámo, mám tady maníka, který prostě doma chodí kolem toho jenom. A chrání to. Hustý. To je nice. No a za 150 táců potom můžu koupit tady další věci. No a já koupím asi volsy. Bum. Aha, za 150 tisíc potom jsou nějaký další věci. Ty, da, co? Vypadá to docela zajímavé, abych se přiznal teda. OK. Nechci nic říkat lidi, ale myslím si, že tady bychom to možná mohli dneska skončit z toho důvodu, že... Ne, popovaž se. Já jsem fláknul toho svého garda, tyka. On mi ho zabil? Oh. No tak to ty gardové teda moc jako nevydrželi teda za 75. Hele, mě se respawnul. Jo? Jo, mě taky. Dobrý. Fuu, jsem se lek. Lidi, tady to dneska ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. Uvidíme se příště u dalšího pokračování z tohoto tycoonu. A zatím si mějte. Tak zatím. Čus. Ahoj.